Srdečně vítám Klause a jeho lepku. Good afternoon, ladies and gentlemen. Thank you. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Thank you very much for coming today, even after such a great speech from Valerie Uberov from yesterday. Děkuji, že jste dnes přišli, dokonce i po tak dlouhé přednášce Valerie včera. I am researching since 1997 worldwide unexplainable artifacts. Již od roku 1997 provádím výzkum nevysvětlitelných artefaktů. But I'm very happy. I'm living in Vienna, but it is so close to Znojmo, and I'm very happy that first time I was able to come here and to see such interesting places here in your country. Žiji ve Vídni, což je sice velice blízko, ale jsem tady v Čechách poprvé a jsem velice rád, že mohu vidět tolik zajímavých míst ve vaší zemi. A teď bych prosila, kdybyste se nás přestali fotografovat. Děkuji. Yesterday and today I saw many interesting places here which have most probably a very big connection to Austria. Dnes a včera jsem viděl spoustu zajímavých míst, které jsou velice pravděpodobně spojeny s místy v Rakousku. I had a conference last week Sunday in Salzburg, and there was Mr. Kusch. He is researching a huge underground labyrinth, tunnel labyrinth in the south of Austria in the Steiermark. V Rakousku je to pan Kusch, který zkoumá labyrinty, podzemní chodby, které se nachází především na jihu Rakouska. Mr. Kusch is a professor at the university in Graz, and he is researching these underground tunnel systems since many years. Pan Kusch přednáší v Grazu a tyhle podzemní tunely zkoumá již mnoho let. And he announced first time, and this was a real sensation, he announced in this conference that he has the scientific approval that this tunnel system was made at least before 10,000 years, and it was made definitely with high technology. Senzaci vyvolalo, když oznámil, že tyto tunely byly vybudovány přinejmenším před 10 000 lety a že byly vysekány velice vysokou technologií. Definitely next week I will call him, and most probably he does not know what you have here, and I'm quite sure that I'm coming again with Mr. Kusch and trying to get inside the tunnel system with Hannah, and it would be a very good result, I think so. Příští týden mu chci zavolat a říct mu o zdejších chodbách. Mám pocit, že o nich vůbec neví. Já bych ho sem vzal s Hanou a prošel ty koridory, které jsme dnes viděli. But this afternoon I would like to show you many artifacts from all over the world which the science cannot give us a real answer about them. Dnes vám ukážu hodně artefaktů z celého světa, jež nedovedou věci vysvětlit. As the cable for the computer is too short, I have to give always a sign, and please don't think that I have the Parkinson. Protože počítač je příliš, budu dávat prostě pro změnu těch obrázků toto znamení, tak si nemyslete, že mám Parkinson. You might know also some legends or stories about giants and little people. Možná, že jste už slyšeli legendy a příběhy o obrech a maličkých lidech, trpaslících. Until 2003 I had no idea about research on giants and little people. Až do roku 2003 jsem vůbec netušil, že existuje výzkum týkající se obrů a malých lidí. 2003 I got an invitation by Professor Wayne Deloria, the most famous North American indigenous person. V roce 2003 jsem ale dostal pozvání od profesora Wayne Deloria, který je domorodým
badatelem právě na toto téma. It was a 3 days meeting with 15 elders of the big North American tribes. Bylo to 3denní setkání s 15 stařešiny ze severoamerických indiánských kmenů. And the 3 days meeting was giants and little people, and those elders told me all the stories about giants in their country and also about little people. Toto setkání 3denní mělo jako své téma právě legendy o obrech a malých lidech a tyto stařešinové mi o nich, zvláště o těch malých lidech, spoustu věcí vyprávěli. And from that moment on, I got many contacts about giants and little people, and we start now with the very sensational discovery from South America, from Ecuador. A od té doby jsem navázal spoustu kontaktů, co se týče výzkumu těchto obrů a malých lidí, a začnu senzačním objevem v Ekvádoru. I read in internet the story that there's a father, a priest in Ecuador, found the bones of a 7.6 meter human giant. Četl jsem článek o tom, že jeden kněz v Ekvádoru našel kosti 7,6 metrů vysokého člověka nebo obra. Here is a person with a size of about 1.8 meter. Tamhle vidíte člověka, který měří 180 cm. And here you have skeletons with a size even up over 10 meters. A tady jsou už kostry až do 10 metrů vysoké. Which legends are talking about. O nichž hovoří legendy. And 7.6 meter would be this one. A tenhle měří 7,6 metrů. Also, in South Africa, I got the information from Michael Tellinger, a very good researcher on South African ancient history, that there is a footprint with about 120 centimeters in stone. V Jižní Africe je tento badatel Van Tellinger, který mi ukázal otisk chodidla obra, který how much? 1 meter 20. Aha, tato stopa je 120 cm dlouhá. I was lucky when I visited Michael, we could go to this place, which is really in the very, very countryside. Měl jsem štěstí, že mě Michael vzal až někam jako na venkov, kde mi ukázal tento otisk. And we checked the footprint on the spot, and you could even see if you put your foot into weak, soft mud, automatically the soft mud will press through your toes. A tady vidíte, že to odpovídá, protože když byste udělali stopu do bláta, tak byste viděli, jak vám bláto proniká mezi prsty. But of course, for the official science, this was made by someone maybe 100 or 200 years ago. A oficiální věda tvrdí, že je to umělý výtvor starý 100-120 let. Because they say why this footprint is upside. Argumentem je, že je to cvičeno vertikálně. And we checked the area around with Michael, and we saw that there is another stone material, and most probably in a big catastrophe this stone material would have moved this granite from bottom up. My jsme to s Michaelem zkoumali okolo a zjistili jsme, že je tam další prostě vrstva horniny a že je možné, že následkem velké katastrofy se tam došlo k posunu té vertikální polohy. We did a measurement what shoe size this guy would have had, and you can see here a normal shoe size 41, and this one would have been 177.
Když si uděláme proporční srovnání, kolik by tady měl měřit člověk, který by měl tuhle stopu, tak bychom došli k výšce 177 metrů. On this picture you see Michael Tellinger in a university in South Africa showing part of a human bone comparing with a normal size human bone, and this human would have had also the size of over 3 meters. A tady vidíte Michaela Tellingera na univerzitě v jeho kabinetu, kde ukazuje jak se tomu říká, stehenní kost normálního člověka a člověka, který by měřil kolem 3 metrů. I saw on internet the report about Father Carlos Vaca, and after 3 years later I was able to visit Loja, the capital city of the South province of Loja in Ecuador. Na internetu jsem si našel Carlose Vacu a také místo v Ekvadoru na jihu, které se jmenuje Loja, a tam pocházejí tyto kousky. Unfortunately, exactly on the day when we arrived, 1 month before, Father Carlos Vaca passed away. Bohužel, když jsme se za ním vydali, tak den předtím Carlos Vaca zemřel. But I could visit his family, and the family had many of the bones still in their home. Ale navštívil jsem aspoň jeho rodinu a ta měla ještě pořád doma spoustu těch kostí. There was a small valley in the mountains, and there was a platform which was called already since centuries the cemetery of the giants. Of the giants. Existuje tam malé údolí, které se místními nazývají pohřebiště obrů. One day there was a heavy weather, and part of this platform was falling down, and in the morning the people saw very big broken bones. Jednoho dne, kdy bylo nějaké nepříznivé počasí, tak se to údolí propadlo a poté tam lidé našli spoustu zlomků kostí. Father Carlos Vaca was working many years in hospitals, and they called him because they were very scared when they saw these big bones. Pater Vaca pracoval v nemocnici, ale byl povolán lidmi, kteří byli vyděšení, když viděli tolik kostí. And he saw immediately that these are human bones, and he put every bone he could find out what bone it was. He described it. Protože měl tu zkušenost zdravotnictví, tak byl schopen okamžitě identifikovat, že jde o lidské kosti. The bones have been very old because part of it already started in crystallization, and this is a part of the skull bone. Tyto kosti byly velice staré a začal už na nich krystalizační proces. Tohle je například kousek lebeční kosti. I asked the family if they would allow me to bring some of the bones to Austria for further checking. Požádal jsem rodinu, zda by mi nepůjčili nějaké kosti pro další zkoumání v Rakousku. In Austria we tried to get some DNA analysis, but it was impossible to get even a little bit of a chance. V Rakousku jsme se snažili, nebo vědci se snažili analyzovat DNA, ale nebylo možné z toho ani kousek odštípnout. A few weeks ago I got a telephone call from a Japanese television. They wanted to interview me about giants. Potom mě kontaktovali z japonské televize, protože se mnou chtěli udělat rozhovor na téma obrů. They filmed the bones and they asked me if they might be allowed to bring one bone to Japan for age dating and DNA analyzing. Všechno se natočili a požádali mě také o kousek z těch kostí, aby si ho v Japonsku mohli také analyzovat.
Last week on Tuesday, the producer came back and he brought me the result. Minulý týden v úterý mi přinesl ten pracovník z Japonska kost nazpátek a také i výsledek zprávy. The age dating was 23,300 to 23,800 years. Stáří bylo odhadnuto nebo změřeno na dobu před 23 tisíci... 23,300? 23 tisíci 300 lety do 23,800. Stáří. Bylo to staré 23 300 až 23 800 let. And the DNA, they have a new technology and they could find the DNA. Japonci měli nejnovější technologii, takže mohli tu DNA analyzovat. But the result was it does not fit the DNA of Homo sapiens sapiens. Ale došli k výsledku, že to není stejná DNA jako u Homo sapiens sapiens. And they even did checking with data banks of DNA of any animals. A také to porovnávali pomocí databanky s DNA jiných živočichů. But they didn't find any animal DNA which fits this DNA. Ale ani tam nenašli nic, co by tomu odpovídalo. And as I brought 3 bones where I thought it might be possible to identify, protože jsem přinesl 3 kosti, u kterých jsem si myslel, že by bylo možné je identifikovat. we did several checking in Austria with professors and doctors. Udělali jsme několik průzkumů s rakouskými vědci a lékaři. And they all said, this looks exactly like part of the human heel bone. Tak mi řekli, že to vypadá naprosto přesně jako část lidské paty. That's the other side. To je další, druhá strana nepatní kosti. This looks like a human nose bone. A tohle vypadá jako lidská nosní kost. And this looks like a so-called os occipitale, which we have here under the skull to be able to move the skull. A tohle vypadá jako occipitále, které máme tady na těch místech. One professor even brought the original human bones for comparison. Jeden profesor přinesl odpovídající lidské kosti pro srovnání. And he also said it looks exactly like human. A řekl, stejně to vypadá přesně jako kosti lidské. But it's impossible because it's at least 5 times bigger. A samozřejmě je to nesmysl, je to nemožné, protože je to přinejmenším 5krát tak velké. And this was very interesting because we found in archives in South America the report of a famous historian of the conquistadors. A je to zajímavé, protože jsme našli záznamy od slavných historiků z doby dobývání Ameriky. Chiesa de Leon, his name. Jedno jméno bylo Chiesa de Leon. And he wrote in one of his reports, today we found at the coast of Esmeraldas several human skeletons, but they were 5 times taller than we. A je zajímavé, že nám napsal do těch kronik, že dnes jsme našli na pobřeží Esmeralda lidské kosti, ovšem byly 5krát tak velké jako naše lidské. And the Spaniards at this time were approximately my size. Multiply 5 times, you reach exactly 7.5 meters. Španělé v té době měřili tak jako já, takže když to vynásobíte 5, tak je to ta výška 7,5 metrů. In a small museum in Ecuador, we found this axe. It's made out of granite. V muzeu v Ekvadoru jsme našli tuto sekiru z granitu.
It is 70 centimeters long, měří 70 cm, very heavy, je velice těžká. and you could even see here that it was used in the past. A tady vidíte, že v minulosti byla používána. In the museum it is described as a ceremonial axe. V muzeu je popsaná jako ceremoniální sekera. We did comparison with normal stone axes with this one. Again here we have 5 times bigger. Porovnali jsme to s normálními sekirami, jako například s touto, a opět jsme zjistili, že je 5krát tak velká. This is another very big axe in Ecuador. Tohle je další velká sekira. And this is another one, very big one. A zase je velice velká. In 2004, I had the exhibition Unsolved Mysteries in Interlaken, and we made a model with an American artist. V roce 2005 jsme měli v Interlaken konferenci a tam se vyrobil tento umělý model. And you can see how big this guy must have been. A tady můžete vidět, jak musel být ten člověk tenkrát velký. Then, a few years ago, a famous Ecuadorian researcher, Manuel Palacios, před 2 lety další slavný nebo známý ekvadorský výzkumník Manuel Palacios, he sent me photos from the famous Cuevas de los Tallos, a very big underground tunnel system in Ecuador. mi poslal fotografie s hlubokým systémem tunelů v Ekvadoru. What was the name of the place? Cuevas de los Tallos. Tohle je název toho místa. And you can see that this is a hall, and here is the entrance. Tady vidíte, že tohle je jáma a tam je vstup. And I called Manuel and I asked him, is this a person, a friend of yours? A ptal jsem se Manuela, kterému jsem zavolal, tohle je tvůj kamarád? And he said, no, this is my friend and this is a wall painting. A on mi řekl, ne, tohle je můj kamarád, ukázal na tu malou postavičku a tamto je kresba na stěně. And the wall painting is between 7.5 and 8 meters. A zobrazený člověk na stěně měří kolem 7,5 metrů. And if you see how big this hall is and how big this entrance is, it would be very difficult for normal size human to do this work. A když si uvědomíte, jak vysoká je ta jak kresba, tak i tak v poměru tedy s výškou toho stropu a vůbec s těmi měřítky, tak si dovedete představit, jak by to bylo těžké tohle vybudovat. But this size would fit the whole size of the tunnel system and also of this big hall. Ale u toho vyššího typu člověka už je to představitelné. Then I received informations about giant skeletons found in Bolivia. Potom jsem získal informace o obřích kostrách Bolívii. They found in a tunnel system several skeletons with a size between 2.5 and 2.8 meters. V podzemních systémech chodeb nacházeli kosti o velikosti 2,5 metru. And you can see that the jawbone and the whole skeleton bone is much stronger than ours. Tady vidíte, že ty čelistní kosti jsou mnohem silnější než naše. But the most interesting for me is that these skeletons do not have the 3 bone blades on top. They are looking like egg skull. Ale nejzajímavější pro mě bylo, že na rozdíl od nás ta lebka se nesestává ze 3 částí, ale že šef je jenom jeden, že to vypadá, že podobá se to vejci. So it would be very interesting doing a DNA analysis here, because I'm quite sure that it would not fit the DNA of Homo sapiens sapien, Neanderthal or Cro-Magnon. Ale tady bych opravdu se zajímal o to, aby byla provedena analýza DNA, protože jsem si jist,
že by neodpovídala ani DNA Homo sapiens sapiens, ani člověku neandertalskému, ani kromaňonskému. In the 1980s and 1990s, an American journalist found in an old coal mine many human bones petrified. V 80. a 90. letech se ve starých dolech in United States. Jo, ve Spojených státech se našly tyhle skamenělé lebky. The coal in this region is age-dated around 60 to 65 million years. Uhlí v těchto dolech je odhadováno, jejich stáří na 60 až 65 milionů let. All the bones are petrified. Všechny kosti jsou skamenělé. And especially this big stone is very interesting because inside the stone you have here a petrified skull. A zvláště tento kámen je velice zajímavý, protože v něm máte skamenělou lebku. We checked this stone and we were knocking here on top and you could hear that it's hollow inside. So for me it is a human skull, but also if you compare with a normal size human skull, it's much bigger. This guy or this human must have had also the size of approximately 3.5 meters to 4 meters. Taky zkoumali jsme ten kámen a klepali jsme na něj a zjistili jsme, že zní dutě, takže tam určitě byla dutina. Také jsme to porovnali, jak vidíte na obrázku, s běžným rozměrem lidské lebky a došli jsme k závěru, že to musel být člověk 3,5 až 4 metry vysoký. Ed Conrad, this journalist, is fighting with the American scientists, you can imagine, because if they would prove that these bones are human bones, we are talking about human age of 60 to 65 million years. Můžete si představit reakci vědců, když by museli připustit, že lidé tady až do tohoto vzrůstu existovali před 60 až 65 miliony let. Then I received several photos from Utah, United States. They found several skeletons, all with a size 2.6 to 3 meters. V Utahu se našly kostry, jak vidíte, které měřily 2,6 až 3 metry. This is another one skeleton they have found in Utah. To je další kostra z Utahu. And I received in the last few years from American researchers hundreds of newspaper reports from 1885 until 1920, 1923. I received hundreds of newspaper reports from old newspapers from 1885 to 1920. Dostal jsem celý svazek novinových článků z období mezi lety 1825 až 1950, kde se o takovýchto nálezech píše. These newspaper reports, not one, hundreds of them, they are talking about excavations of the American mounds. Stovky těchto článků pojednávají o vykopávkách mounds. Co to jsou ty mounds? Mohyly? Little hills. Aha, mohyly. O vykopávkách v amerických mohylách. They wrote exactly the name of the archaeologist, which place they found it, how big the skeleton was. Přesně popisují, kdy to bylo, jak se jmenoval ten vědec, který vykopávku prováděl, místo, kde se to nacházelo. 2.5 meters up to 3 meters. Jak ty kostry nalezené v těchto mohylách byly vysoké, 2,5 až 3 metry. Some of the reports are writing that they had double row teeth. V některých těch zprávách jsem se dočetl, že některé lebky měly 2 řady zubů. But all these reports ending up with the skeletons were brought to the Smithsonian Institution.
Ale ve všech stálo, že tyto nálezy byly odneseny do Smithsonianského institutu. And Professor Weindeloria researched at the Smithsonian Institution with the newspaper reports, but they said we never received such skeletons. A profesor Weindeloria se tam dotazoval v tomto institutu a oni mu to zapřeli, říkají, nikdy jsme žádné takovéto nálezy nedostali. I was invited 2010 to a conference in Hawaii, and Haleaka, the spiritual leader of the natural religion in Hawaii, told me that Smithsonian took away several skeletons with a size of 3 meters, which they found in Hawaii. Byl jsem na Havaji a tam mi pan Haleaka řekl, že Smithsoniani odvezli i z Havaje kostry bytostí vysokých kolem 3 metrů. They are now having a lawsuit against Smithsonian because they would like to have their skeletons back. A nyní žalovali Smithsonian Institute, aby jim tyto kostry vrátili. Several years ago I received this photo from Adriano Forgione, a publisher of an archaeological magazine in Italy. Před pár lety jsem dostal tuto fotografii od novináře, který píše pro archeologické noviny v Itálii. And you can see that these are long skulls, but not elongated up, but to the back. A tady vidíte, že jde o lebky s prodlouženou lebeční částí, ovšem ne směrem nahoru, ale spíše horizontálně. This photo was made in a museum in Malta. A tahle fotka byla pořízena v muzeu na Maltě. Adriano Forgione went with an Italian TV station to Malta and they tried to see those skulls. Adriano Forgione, ten novinář píšící pro archeologické noviny, navštívil Maltu z televizní a chtěl udělat televizní pořad, který se týká toho. First information at the museum was, we don't have such skulls. První reakce z pracovníků muzea byla, my takové žádné lebky nemáme. Then Adriano showed them the photo and said, this photo is from your museum. Ale novinář jim na to řekl, de facto, tohle foto pochází z našeho muzea. So they asked him to come next day again. Takže mu řekli, aby přišel druhého dne. And they found the skulls. A náhle našli ty lebky. And you can see here a normal human skull. A tady můžeme srovnat normální lidskou lebku. And here one of the top of those long skulls. A tu prodlouženou. And here the interesting thing is that Homo sapiens sapiens we have 3 bone plates, but these long skull plates have only 1 line. That means 2 bone plates. Ta záležitost s lebečními švy. Homo sapiens sapiens má 2 lebeční švy rozdělující lebku na 3 části, kdežto tyto prodloužené lebky mají pouze 1 lebeční šev. And here you can see exactly that we have 3 bone plates and these long skulls have only 1. A tady vidíte, že tady máme 3 části spojené lebečními švy, ale tyto prodloužené lebky jenom 2 části. And also this human must have been a bigger size than normal human. A také je jasné, že tento člověk musel být vyšší než běžní lidé. And you know, you saw many of the statues, the Egyptian pharaoh statues, they have long skulls but going lightly back. And it looks like. Znáte to i z Egypta. Tam na některých těch freskách jsou zobrazeni faraoni právě s těmito prodlouženými lebkami. These following pictures I got from Dr. Ernst Muldashev, a very famous eye doctor from Russia. Tuhle fotku jsem dostal od Muldasheva, což je oční lékař, velice proslulý svými výzkumy. This photo was made in Creta. Tuhle fotku pořídil na Krétě.
they found a very, very big underground labyrinth. Objevil tam velice rozsáhlý podzemní labyrint. Which also looks like it must have been made by a human much taller than normal human. U kterého se také zdá, že musel být vybudován lidmi, kteří byli mnohem vyšší než běžní lidé dnes. And a few years ago, a friend of mine in Germany invented a new technology. Před několika měsíci můj rakouský kamarád vymyslel novou technologii. He can scan any place on Earth without leaving his home with this technology, and we did a scan over Crete. Je schopen skenovat jakékoliv místo z domova, jakékoliv místo na zeměkouli. A tak jsme tímto způsobem pomocí této nové techniky skenovali i labyrint na Krétě. And we found this labyrinth on the scan, but we also found tunnels which are 60 kilometers in this size. A skenovali jsme tento labyrint, ale objevili jsme tam i 600 kilometrů dlouhé podzemní chodby. And the area there is very flat. Ale ta oblast jinak je velice plochá. And if you make 1 cubic meter room in stone, the material which you take out must be 3 times the size of the empty room. Really? Yeah. Když This vykopáváte, is geological. když vykopáváte tunely, tak vlastně ten materiál, který odstraníte, vynesete, tak má větší objem. So there must be at the entrances, there must be mountains of rocks. Takže to by implikovalo, že tam musí být vlastně hory z tohoto materiálu. But there is nothing. Ale nic tam takového není. So there is the big question, how did they make these labyrinths and tunnels? Takže je otázka, jakým způsobem byly tyto labyrinty a tunely vybudovány. And that's why, again, it might be a connection with here, and it might be another connection with Austria, and that's why I'm really looking forward that Mr. Kusch and Hannah, we can meet here again. Já se domnívám, že tam musí být, nebo mohla by být nějaká spojitost mezi těmito krétskými podzemními chodbami, znojemskými a jeho rakouskými. Doufám, že s profesorem Kuschem a Hanou to prozkoumáme. Sorry, Klaus, is it Falasarna, Creta? Falasarna area? Where is it? Falasarno. Different areas. We have different areas. Then Professor Muldaschew, he wrote the book because he made many expeditions to Tibet. Profesor Muldaschew napsal knihu, protože uspořádal několik nebo mnoho expedicí do Tibetu. And when he got friendship to the monks which are watching the so-called Samadhi tunnels, a spřátelil se s mnichy, kteří stráží takzvané samadhické tunely, jeskyně. Samadhi means, as Professor Muldaschew explained, in the Samadhi tunnels there are human from normal size up to 10 meters in the lotus seat. Jmenují se tak proto, že v těchto tunelech sedí lidé od normální výšky člověka až po výšku 10 metrů v lotosové pozici ve stavu samadhi. The bodies have no function. Jejich těla neprojevují, jsou bez funkce, jako nefungují. But the monks explained, Professor Muldaschew, that the Samadhi people are connected with the silver string with the universe, and they could get back to life whenever they would decide. Ale nejsou mrtvá, přestože funkce orgánů nejsou detekovatelné. Profesor Muldaschew vysvětluje, že jsou stříbrným paprskem napojení na vesmírnou energii, ze které dostávají to, co potřebují pro to, aby tělo přežilo. It's impossible to enter the Samadhi tunnels because they are protected through energy, and everybody who wants to enter will die.
Do těchto tunelů není možné vstoupit, protože jsou ochráněné speciální energií a každý, kdo by se tam chtěl násilím prorvat, tak zahyne. So Professor Mulderschew had to do special meditation and special diet, and then he was allowed to enter in one of those tunnels. Takže profesor Mulderschew držel nějakou dobu speciální způsob stravování a meditoval, aby mohl vstoupit trochu dál do toho tunelu. He could go as far that he could see the silhouettes of those people up to 10 meter size. Došel až do místa, kde mohl zahlédnout siluety těchto 10metrových lidí. And when he wrote his book, of course you can imagine that the Science were laughing about him. Když napsal svou knihu, dovedete si představit, že vědci se mu posmívali. And when he heard about my bones from Ecuador with a size of 7.6 meters, he visited me and we exchanged many informations. A když si přečetl mou knihu o nálezech kostí lidí, kteří měřili 7,6 metrů, navázal se mnou kontakt. Then he got the information about giant footprints in stone from northern Syria. Syria. Jo. Potom objevil stopy obrů v severní Syrii. And you see here 3 giant footprints. Tady vidíte 3 obří stopy. And they even made tests with water, because if you go into soft material and then you make one step ahead and you would like to go back out, automatically you have to put your weight on your heel to get out. A udělal to ten test s vodou, aby se zjistilo, kde je větší prohlubeň, protože když uděláte krok dopředu a potom se vracíte zpátky, tak zatížíte patu. And you see here normal flat, and here definitely the heel bone part was deeper. A tady vidíte té dvojice stop normální postoj a u té přední stopy zátěž na patě. And there were several scientists, also geologists. Bylo tam několik vědců, také geologů. And they took part of this so-called rock. A vzali si vzorky této takzvané skály. And they made special tests in laboratories. Laboratorně ji prozkoumali. And the result was, this was cement, not stone. A zjistili, že to není žádná hornina, že to je cement. Here you see the size of a normal foot and this one. Tady vidíte porovnání normální nohy s tím otiskem. And of course also in northern Syria the scientists are saying that these footsteps were made by the indigenous people for a kind of ceremony. Samozřejmě se v Sýrii vykládá, že to je uměle vytvořená stopa kvůli nějakým obřadním účelům. Then I show you a few pictures from Sardinia. Teď vám ukážu několik obrázků ze Sardinie. In Sardinia there are approximately 6,000 so-called nuriages, stone towers. Na Sardinii je asi 6 000 nuriagů kamenných věží. Okay, archaeological dating is about 1800 to 2000 years. Archeologové to odhadují jejich stáří odhadují na 1800 až 2000 let. And they are announced as protection towers. A označují je za ochranné věže. But the strange thing is that most of these towers do not have any window, only one entrance door. Ovšem divné u těchto strážních věží je, že nemají vůbec žádná okénka k pozorování, ale jedině vstup. And it would not be a good protection if I am inside and I don't have chance to fight against the enemies. They only put fire in front of the entrance door and then you must go out automatically.
Nedává to samozřejmě žádný smysl, že kdyby se objevili nepřátelé, tak je nemůžu vidět, abych na ně střílel, ale můžu se na ně dívat akorát z toho vchodu, kde mě zastřelí. They showed us many very interesting places in Sardinia. Tady je opět ten novinář italský Adriano Forgione, a tam máte znak soukromého a soukromé nebo zaskupení. For me, the interesting thing was that there are many so-called giant tombs. Pro mě jsou velice zajímavé takzvané obří hrobky. Nebo hrobky obrů. This is inside of one of these giant tombs. A tohle je vnitřek jedné z hrobek obrů. And we visited with this private group a little town in Sardinia, and where there are several giant tombs. Navštívili jsme s touto skupinou soukromých badatelů jedno město, kde bylo několik těchto obřích hrobek. And very old gentlemen there, they told us that shortly before the Second World War, military came and they took out several skeletons with a size of 3 meters from some of those so-called giant tombs. A jeden velice starý pán nám tam vyprávěl, že před druhou světovou válkou přišli vojáci a z těchto obřích hrobek odnesli obří kostry. Why do I think that the age dating of 1800 to 2000 years might be wrong? Proč si myslím, že odhadované nebo udávané stáří 1800 až 2000 let by mohlo být nesprávné? Because this private researcher group found even on the bottom of the sea also giant tombs. Protože tato nezávislá skupina našla dokonce na dně mořském tyto obří hrobky. That means for me that those Nuriages were not defense towers, and the age of 1800 to 2000 years is definitely wrong. To znamená, že tyto Nuriagy nebyly v žádném případě strážní věže a že toto odhadované stáří je nesmysl. Then they brought us in the middle of Sardinia, and what we found here is exactly the same like in Malta, the rail tracks. A potom jsme cestovali do středu Sardinie a našli jsme tam to samé, co na Maltě, tyhle koleje. And what the explanation from the archaeologists is that this is from the Roman time, and they were driving with their horse wagons through. Vědecké vysvětlení zní, že je to z dob Říma starověkého a byly to koleje pro vozy tažené koňmi. But it would be definitely not possible to go so deep and so parallel only by going with horse wagons through. Ale je naprosto nesmysl, aby tyhle koleje vytvořily s pouhou jízdou ty povozy. Here you see a close-up. Na to jsou příliš hluboké. And here it's different. So how is it possible? Tady do detailu vidíte, jaké jsou tam detaily odlišné hloubky. And you have here in Znojmo also very old streets. Why they don't have such rail tracks? A i tady ve Znojmu máte velice staré ulice, kde žádné takové stopy po vozech nejsou. This is a bone from a thumb. Tohle je palcová kost. Found in Palestina. Nalezená v Palestině. And here the comparison with the normal bone and this bone. A tady pro srovnání i ta menší kost běžného člověka. And you know that you have everywhere the stories of the giants in the Bible, in the Quran, everywhere. They are always talking about giants, and even we have in our legends stories about giants and little people. A sami víte, že o obrech se mluví všude.
V Biblii jsou zprávy o obrech, v Koránu a známe svoje legendy a pohádky, kde se mluví jak o obrech, tak o malých lidech, trpaslících. This is a drawing made by a North American Indian. He found in a tunnel 2 mummies. Tuhle kresbu nakreslil severoamerický indián, který našel v tunelu 2 mumie. The man had the size of 3 meters and red hair. Člověk nalezený jako mumie měl červené vlasy, rudé vlasy a měřil 3 metry. And the lady was 2.7 meters with blonde hair. A žena měřila 2,7 metru a měla blonděté vlasy. And unknown writing. A byl tam nápis neznámém písmu. But inside the same tunnel there were about 60 stone boxes. A v tom též tunelu bylo 60 kamenných covered with organical material. Boxů pokrytých organickým materiálem. The organic material age dating is 4,800 years. Datace tohoto organického materiálu je 4800 let. And in each of these 60 boxes there were several bronze plates, copper plates. A v každé z těchto 60 krabic nebo boxů byly měděné tabulky with unknown writing. S neznámým nápisem, neznámým písmem. First moment it looks like the Sumerian writing. Na první pohled se to podobá sumerskému písmu. But it's different. Ale je jiné. And on one of the plates you have even the same face like the lady, the mummy, and also with something on her head. Decoration. Na jedné té tabulce máte stejnou tvář, jako byla té ženy, kterou nalezl indián. Here you have several of these copper plates. A tady máte několik z těchto měděných tabulek. And most probably 2017 we are trying now to do the exhibition Unsolved Mysteries again in Austria, in Wiener Neustadt. We try to get several of these stone boxes, then our language experts might be able to find out what kind of writing this is. Doufáme, že na výstavu v roce 2017 ve Vídni snad ještě Indiana or Neustadt? Wiener Neustadt. Ve Vídni v Neustadtu bude možné mít několik těchto tabulek a budeme se snažit i rozluštit. This is Ed Conrad. He is sorry, not Ed Conrad. Rex, I know his first name, sorry. He is studying giants in Australia, and these are replicas of footprints he found in the Australian jungle area. Toto pán se jmenuje Rex, dál nevím, a on studuje... Rex Kilroy. Kilroy. Rex Kilroy. Takže už si vzpomněl Rex Kilroy a studuje stopy obrů v Rakousku. And then we are coming to the little people. A teď jsou na řadě malí lidé, pasníci. This skull was found in Morocco. Tahle lebka byla nalezena v Maroku. It has the size of an apple. Má velikost jablka. And it was found in an area where there are millions of fossils. A byla nalezena v oblasti, kde jsou miliony fosílií. You see a front picture of this skull. And they did X-ray and everything, and they definitely, this is not the skull of an ape, but even an ape, which would be over 50, 60, 70 million years, officially would not be able to exist, but it is human. Zkoumali i rentgenově tuto kostru, zjistili, že to nemůže v žádném případě optice. And the next one, this mummy was found in the Atacama Desert. A tahle mumie byla nalezena v Atakámě. 2005
we were able to get this mummy to Austria and we did research on it. Bylo nám umožněno v roce 2005 přenést tuto mumii do Rakouska a provést na ní výzkum. The mummy is 14 centimeters. Tato mumie měří 14 cm. And a very, very famous professor for anatomy checked this mummy. Velice známý profesor anatomie tuto mumii rozkoumal. And he said, it is not a fetus. A řekl, to určitě nebude, to není zárodek, není to. He thinks that this is the child in the age between 4 and 6 years. Řekl, že si myslí, že je to 4 až 6 leté dítě. It has only 10 ribs. Má jenom 10 žeber. It has even little teeth. Má malé zoubky. And we tried to make a DNA analysis. A zkoušeli jsme také analyzovat DNA. But we would have needed to break a part of the bone out. Ale proto jsme museli ulomit kousek kosti. And I refused. Což jsem odmítl. And 2 years ago, American researcher Dr. Stephen Greer americký badatel Dr. Stephen Greer. He went to Barcelona because it's now in Barcelona, this mummy. Jel do Barcelony, protože ta mumie není v Barceloně. And they did DNA analysis. They broke part of the skull. A on odštípl kousek lebky a provedl analýzu DNA. And he announced worldwide in the newspapers oznámil v novinách, that he shows first time in history an alien. Že poprvé v historii objevil mimozemšťana. And the DNA analysis, the result was A výsledek analýzy DNA byl 98% South American woman DNA. Že z 98% je to DNA jihoamerické ženy. And 2% they could not identify. A 2% jsou neidentifikovatelné. But 2% of DNA is very easy to mix up if a mummy is long under the ground. Ale 2% neidentifikovatelnosti mohla být způsobena i tím, že mumie byla dlouho pod zemí. When we showed this mummy 2005, we never talked about alien. Nobody was interested. V roce 2005 se nikdo nezajímal o možnost, že by mohlo jít o mumii mimozemšťana. And when Stephen Greer announced that he shows first time in history an alien, all newspapers, even the Austrian newspapers, showed the picture. Sensation. Ale později Steve Greer po celém světě rozhlásil, že je to poprvé ukázání mimozemšťana. This is not serious. To není seriózní přístup. And I think that and I got informations in Bolivia, on the border between Bolivia and Chile. Na hranicích mezi Bolivií a Chile. And even in Ecuador, there's an area where there are all fossilized trees. Jsem dokonce v Ekvadoru jsem dostala informace, že jsou oblasti, kde je velké naleziště fosilí, že jsou tam zkamenělé stromy. They saw in these areas this size little people walking around. Tak jsem slyšel, že v této oblasti byli viděni často lidé takto malí. And the North American indigenous people are saying that even today in certain regions in North America are little people alive. Severoameričtí indiáni říkají, že ještě dnes žijí takhle malí lidé v určitých oblastech. And a few weeks after 2005, I received from Russia a TV program. Krátce po té zprávě z roku 2005 jsem viděl ruský televizní program. Close to Chelyabinsk. O místě blízko Čeljabinska. There was a very old lady. She was already aged debil. Byla tam jedna velice stará paní, která byla už mentálně trošku uškozená tím stářím. She found a little being in the woods.
Když se čeká trošku na kanici. Excuse me, she was with senile. Yeah, she was senile. She found a little being in the woods. Tam našla, potkala malou bytost v lese. And this being was alive. Živou bytost. And she thought this is a child thrown away by the parents. Nejprve si myslela, že je to dítě vyhnané rodiči do lesa. And she brought this little being back home. A vzala tuto malou bytost sebou domů. And one day when she was shopping in the city, she got a breakdown and they brought her to the hospital. Ale jednou, když nakupovala ve městě, tak se zhroutila a odvezli do nemocnice. And when she waked up, she wanted to go home because she has to take off her baby. A když se probrala, tak chtěla honem domů, protože tam přece bylo to dítě, o které se musí postarat. And the doctor said she has to stay, but she started shouting. Doktor naléhal, aby zůstala v nemocnici, a ona začala křičet. And they brought her to the psychological department. Vzali ji na psychologické vyšetření. And after a few days, a nurse thought there is something wrong. A po několika dnech sestra nabyla dojmu, že tam je něco v pořádku. And she asked the police to go to visit the home of this old lady. Takže požádala policii, aby se šli podívat do domu té paní. And they found a being very similar with this one. A tam našli bytost velice podobnou této. But dead already. Ale už byla mrtvá. And the size was 28 centimeters. A tato bytost měřila 28 cm. And that means that our professor was right when he thought that this is a child in the age between 4 and 6 years. Takže to odpovídá odhadu zmíněného profesora, že toto dítě může být 5 až 6 let. Because then, as adult, it would be approximately the double size. Takže bylo i dvakrát tak velké. You can see the skull is different, but because it's flat, most probably that somebody was stepping on before they found it. Vidíte, že je to hodně prodloužená lebka, ale je možné, že někdo na ní stoupil, než The bones were too precise, too perfect, but different with human bones. Kosti byly velice přesně tvarované, ale lišily se od lidských. You can see here a close-up. Vidíte tady detailní záběr. The finger bones different with our human children bones. Ty prstní kosti jsou odlišné od dětských prstních kostí. But still I wouldn't talk about aliens. A stejně bych nemluvil o mimozemšťanovi. Most probably we had different human beings on Earth in the past or even maybe until now. Nejpravděpodobněji tady v minulosti žili ještě jiný druh lidí a možná ještě žijí dosud. Then we are coming to the so-called elongated skulls, which were found worldwide. Artificial elongated skulls. A nyní přicházíme k takzvaně uměle prodlouženým lebkám, nalezeným po celém světě. Story says maybe all those indigenous people in the past, they wanted to look like the gods. Říkává se, že možná tito lidé chtěli vypadat jako bohové, proto si prodlužovali umělé lebky. Even in Austria, they found artificial elongated skulls. Dokonce i v Rakousku se našla umělé prodloužená lebka. From Asian invaders. Od starých dobyvatelů. This skull from Egypt, and you see that could be the form of the Malta skull plates. Tady je egyptská lebka a tady takhle by mohla vypadat, že nás takovou But elongation to the back wouldn't be possible because then they had to close here and the baby would die. Ale prodloužení horizontálního typu by nebylo možné, protože by to museli na tom a tom místě stlačovat a tam by to dítě zemřelo. This is the way
how the South American indigenous people did artificial elongation. Aha, takže to asi bylo. Takže tímto způsobem se dosahovalo umělého prodlužování lebky v Jižní Americe. This is skull from Tiahuanaco, Bolivia. Tohle je lebka z Tiahuanacu, Bolívii. This is from Veracruz. Tohle z Veracruzu. This again from Veracruz. Opět lebky z Veracruzu. And the most interesting skulls we found 2000 and 2001 in Peru, in Ica. Nejzajímavější lebky jsme našli v Ice peruánské v roku 2001. Ica is a small town very close to Nazca, where these famous Nazca lines are. Ica je město blízko Nazky, kde jsou ty známé přistávací plochy, ty linie. And the following skulls are in a small museum in Ica, which is called Maria Reiche Museum. Tyto lebky se nachází v muzeu Maria Reiche. Many experts, when I showed them the pictures, said elongation is okay, but elongation to form so much additional bone material wouldn't be possible. Tady je právě to umělé prodlužování trošku sporné, protože aby se dosáhlo vybudování tak velkého přidatného materiálu lebeční kosti, je vlastně nemožné. And this is for me the most interesting skull I ever saw. A tohle je pro mě vůbec nejzajímavější lebka, jakou jsem kdy viděl. Also at the Maria Reiche Museum. Opět Maria Reiche muzeu. And here you still have skin and hair on it. A ještě je na ní kůže i vlasy. It would be very easy to do a DNA analysis here. Zde bylo velice snadné provést analýzu DNA. And I was wondering what the result would be. A já jsem zvědavý, jaký by byly výsledky. Because you will see later pictures from Mexico with carvings in stone which are showing really long skull people. Protože ze starých kreseb v Mexiku víme, že se tam zobrazovali právě lidé s takhle dlouhými lebkami. This is one of the showcases at the Maria Reiche Museum, and you see how different these long skulls are. Tady vidíte v jedné z vitrín Maria Reiche muzeu v Ice, jak různorodé jsou ty tvary lebek. This is at the National Museum in Lima. Tohle ve státním muzeu v Limě. And an artificial deformation like this would not be possible. A umělá deformace lebky jako tohle by jako není možná. Then we are coming to the crystal skulls. A teď přicházíme k křišťálovým lebkám. There are many crystal skulls all over the world. Existují po celém světě. I was very skeptic when I first showed 7 of these skulls from a private owner from Joki van Dieten, a Dutch lady. Když mi poprvé paní Joki van Leiden z Holandska ukázala své soukromé sbírky 7 takových lebek, tak jsem byl dost skeptický. And most of you know the most famous crystal skull, the Mitchell-Hedges skull. Who knows the Mitchell-Hedges skull? Kdo z vás dozná křišťálovou lebku Mitchella Hedgese? Mrs. Mitchell-Hedges brought her crystal skull 1984 to the Getty Museum in United States, and she asked if they can do a check on it. Je to paní Mitchell Hedges přinesla křišťálovou lebku v roce 1984 do Getty's Museum. Getty's muzea ve Spojených státech, aby ji tam prozkoumali. And they told her that there is only one expert. His name is Rudolf Distelberger, and he is working at the National Museum in Vienna. Na tyto lebky jenom jeden expert, jehož jméno jste právě slyšeli, který pracuje na Vídeňském muzeu.
státní muzeum. So she brought the skull 1984 to Vienna, and Dr. Rudolf Distelberger did a very serious Hindman. A byl velice laskavý. He would never have said, "This is a new skull." No. A nikdy by neřekl, tohle je nová lebka. But after checking the Mitchell-Hedges skull, he said, in my opinion, this skull is made end of 19th century in Ida Oberstein in Germany. Tak po prozkoumání té lebky řekl, tato lebka, podle mého názoru, byla tato lebka vytvořena koncem 19. století. Where was it exactly? Ida Oberstein. This is a German special town where there are the best crystal workers. Byla vytvořena since centuries. Obersteinu, kde se vyrábí krásný křišťál, výrobky ze Everybody of the crystal skull freaks said he is crazy because such a crystal skull can never be made by human, it must be from the aliens. Všichni blázni do křišťálových lebek by to hnedka začali zpochybňovat, protože věří, že všechny křišťálové lebky jsou vytvořeny mimozemšťany. 2 years ago, National Geographic ordered a famous Chinese crystal skull maker to do exactly the same skull out of a big block of crystal. Před 2 lety požádali National Geographicu jednoho čínského výrobce nebo tvůrce, aby vyrobil z velkého kusu křišťálu co nejlepší křišťálovou lebku. And he made exactly 1-to-1 the same skull, even with a possibility to take away the jaw. A udělal skutečně velice realistickou kopii lebky, dokonce s pohybovou čelistí. So they also brought the skull to a special library, and the result there was that this skull must have been made with a kind of diamond drill, which was used at the end of 19th century. The Mitchell-Hedges skull. They checked the Mitchell-Hedges skull, and they found out that this skull must have been made with a diamond drill, which was used around end of 19th century. So that's the approval that the Mitchell-Hedges skull is not an old one. To asi opakování toho, že došli k závěru, že to také bylo uměle vyrobeno diamantovým nástrojem. We bought this skull. This skull was found in Guatemala by a farmer while working on his field. Tahle lebka byla nalezena v Guatemala, nalezl ji při orání rolník. And Dr. Distelberger checked for us this skull, and he said, this skull must be definitely older than 500 years, and he must have been long time under the earth. Tentýž profesor zkoumal tuto lebku a řekl, že je starší než 500 let a že musela být dlouho pod zemí. Because he has here a corrosion which can only be if a skull is very long under the earth. Protože má v oblastech kolem čelistí už stopy po korozi, níž může dojít pouze, když je velice dlouho pod zemí. So he said this skull must be definitely older than 500 years, so that means this is a real old one. Takže řekl, že přinejmenším 500 let musela být pod zemí, takže tahle lebka je určitě velice stará. This one was found in Peru, aquamarine, also checked and also old one. Tahle je z akvamarínu, z Peru a je také byla prozkoumána a je stará. This one also old one. It's made out of jade. Of what? Jade. Jade. Tohle je z jadeitu, také stará. This guy was found in Mongolia. Byla nalezena v Mongolsku. And
I have to say that I was always skeptical against crystals are giving information. I didn't believe this. Musím přiznat, že jsem byl dost skeptický ohledně křišťálu a křišťálových lebek a informací kolem nich. And when we presented those 7 skulls in an exhibition 2004 in November, December in Switzerland, když jsme těchto 7 lebek představili na výstavě ve Švýcarsku v roce 2007 v listopadu a prosinci, I met a great Siberian shaman. Seznámil jsem se s vynikajícím sibirským šamanem. Nina, a lady. Byla to šamanka. She is living in the Siberian woods. Šamanka Nina žije v sibirských lesích. And she was invited to Basel to a special meeting. A byla pozvána na speciální setkání do Bazilie. So she came to the exhibition and she asked me if it would be possible to go with her after 9 o'clock, after closing, through the exhibition, and she will give me some more informations. Požádala mě, jestli po zavření výstavy s ní večer můžu projít tu výstavu a řekla mi, že mi podá další informace. It was November 2004. A to byl listopad 2004. And Nina told me several things about several artifacts which were on display. A Nina mi skutečně řekla některé informace o různých lebkách vystavených. And in front of this skull she got in meditation. A před touto lebkou začala meditovat. She spoke in a language which I never ever heard before. Mluvila jazykem, který jsem nikdy do té doby neslyšel. Then she translated in Russian and the translator translated to me in German. Potom to přeložila do ruštiny a pro mě překladatel do němčiny. And Nina said the first information is for me. A potom Nina řekla, první informace je pro tebe. You will excavate in the near future many things from the earth. Řekla, v blízké budoucnosti budeš ze země dostaneš spoustu zajímavých věcí. But you have to leave the earth afterwards in a good condition. Ale poté, co provedeš vykopávky, budeš muset zase dobře upravit. And as I'm not an archaeologist or geologist, I thought this is a wrong information because I'm not interested in excavating. Jsem si říkal, no tak to je asi trošku omyl, protože žádný archeolog nejsem. Nemám zájem, abych se věnoval vykopávkám. But with the technology of my friend, we are now really in negotiation with archaeologists to excavate several places. Ale s technologií mého kamaráda se skutečně účastníme vykopávek na mnoha různých místech. But the second information was, it was November 2004, the second information from this skull through Nina was, in a few days a big wave will kill 100,000 of people. A druhá informace měla udání měřítko, řekla, že během několika dní zemře následkem velkého vzedmutí vlny několik set lidí. And you know, on 26th of December, the big tsunami in Southeast Asia killed 100,000 of people. Jo, promiňte, stovek tisíc. A skutečně se stalo, že v jihovýchodní Asii tsunami zabila několik set. So it made me a little bit more carefully believing in informations of crystal skulls. Tak už jsem začal přistupovat k informacím prostřednictvím křišťálových lebek už trochu jinak. This skull was found in Brazil and it is made out of lapislázuli, also an old one. A tahle je z Brazílie, z lapisu lazuli, také velice stará. This one, rose quartz, was found in Ukraine. Tahle růženinová byla nalezena na Ukrajině. This is a new discovery from Mexico. Tohle je nový nález z Mexika. And this is the first one which is hollow inside. A tohle je také první lebka, která má v lebce dutinu. It was found by a farmer in an underground tunnel on his field.
Tohle nalezl farmář na svém poli v podzemním tunelu. Together with approximately 3,000 artifacts, Společně s dalšími asi 3,000 artefaktů, which I show you a few afterwards. které vám za chvilku ukážu. This crystal skull was on the last train 1945 from Berlin to Praha. Tahle křišťálová lebka This crystal skull was part of in a train, the last train, which was leaving Berlin to Praha. Tahle lebka byla ve vlaku, který jel poslední vlaku z Berlína do Prahy. And this is a pure crystal skull. Tohle je z čistého 9.2 kilo. 9.2. Aha, 9 kilo 20. kilo. The skull was in a wooden box. Lebka byla v dřevěné. The wooden box was in a leather box. Dřevěná krabice byla v olověné krabici. We have also the transport list of the train. Také jsme in the leather or Leather. Pardon, kožené, měla byla ovolená kůží. And on the transport list there is written, for example, original documents from the Knight Templars, original documents from the Katara, Egyptian artifacts, very, very strange artifacts. A na tom seznamu, kde byla uvedena tato lebka, byly i různé dokumenty templářů a Katarů a další takovéto kuriózní listiny. And with this leather box, it was written crystal skull. Na této kožené krabici bylo napsáno, že je to křišťálová lebka. Owner Heinrich Himmler. So this skull was definitely in the ownership of the SS Heinrich Himmler. Jako vlastník tam byl uveden Heinrich Himmler, takže je to jisté, že se mělo ve vlastnictví. But on the leather box it was written Otto Rahn. On the leather box was written Otto Rahn. Je to jinak, na té kožené krabici bylo napsané, že vlastník je Otto Rahn. And Otto Rahn was SS archaeologist, and he was searching for the Holy Grail and for the Ark of the Covenant, mainly in Rennes-le-Château and in Montségur. Otto Rahn byl archeolog pro SS a hledal svatý grál nebo Arku Úmluvy a třeba ten svatý grál hledal hlavně v oblasti Rennes-le-Château a Montségur ve Francii. 1 month before my friend Dr. Distelberger passed away, he was very sick. He checked this crystal skull. Měsíc předtím, než profesor Distelberger zemřel, tak zkoumal právě tuto lebku. He said this crystal is not South American crystal, it is European crystal. Řekl, že materiál, tento křišťál není původem z Jižní Ameriky, nýbrž z Evropy. And he said it's handmade. A řekl, že lebka byla ručně vyrobená. And I personally think Otto Rahn might have found this skull while his research for the Knight Templars. A já si osobně myslím, že Otto Rahn mohl nalézt tuto lebku, když se zajímal a zkoumal templáře. Even it was owned last by a very bad guy, but Valery checked the energy of this skull and he said it is a good energy. There is no bad energy involved in this crystal skull. A dokonce, i když ji vlastnili oškliví kluci, tak tato energie této lebky je velice pozitivní. Bylo i Valery. And the former owner of this skull did with 2 technologists several checking or tests with this skull.
původní vlastník této lebky ji zkoumal různými způsoby. And he said, if he would have seen this alone, he would have thought that now he is getting crazy. A řekl, že kdyby zkoumal pouze tuto lebku izolovaně, bez nějakého kontextu a podobných případů, tak by si o sobě myslel, že už asi blázní. Because they used, all three of them saw the same thing. Protože all three persons were seeing the same thing. Aha, protože tady bylo svědectví ale 3 lidí. When they did tests with sound and light. Kteří zkoumali tuto lebku pomocí světla a zvuku. He said, suddenly they saw 3-dimensional, like a hologram, a man on a camel and behind him several pyramids. Viděli zároveň všichni 3 člověka s takovou rouškou na velbloudu a za ním byly pyramidy. Then they saw on these mountains and a big condor flying. A také viděli, jak z hor letí kondor. Then they saw a lady sleeping and the lady opened the eyes. She was shocked and then she disappeared. A potom viděli spící dámu, která se náhle v šoku probudí a potom zmizí. And he said, everything was like hologram. A říkali, že to všechno viděli ve formě hologramu. That means for me that there are information in these skulls, but we don't know yet how to get these informations out of it. Což pro mě znamená, že v té lebce jsou informace, akorát nemáme spolehlivé nástroje, jak je tamtud přísné. And now we have my friend here. About 3 years ago, I had a conference in Saarbrücken in Germany together with Nassim Haramein. Před 3 lety byla konference v Saarbrücken v Německu s Nassimem Haraminem. And Nassim brought me this skull and he said, he gave it to me and he said, you can keep this skull and when you make again the exhibition you can put this skull on display. A ten Nassim mi předal tuto lebku a řekl, můžeš si ji nechat a až bude příští konference, tak ji můžeš ukázat. And I asked him, where did you get this skull? Zeptal jsem se ho, odkud ji máš? He said, very strange, a young man gave me this skull and he told me the history of this skull. Řekl, no je to divný příběh, dal mi jeden mladý muž a vyprávěl mi její historii. He said, every former owner who bought this skull got very, very big problems. Řekl mi, každý původní bývalý vlastník této lebky, který koupil, měl opravdu velký problémy. He said this young man, he wanted to get married very soon and after he bought this skull, 1 month later his fiancée passed away. Řekl, že tento mladý muž, že se měl ženit a asi měsíc poté, co si tuto lebku koupil, tak ta mladá žena zemřela. And Nassim said, you can keep this skull. A Nassim mi řekl, jen si ji nech, jen si ji vem. And I said, I don't want to have this skull. Já jsem řekl, no tak to nechci. He said, you can keep this skull. I said, okay, Nassim, I keep this skull. But we have to make an agreement. When we find out where the skull belongs to, we bring him back. Já jsem ji nechtěl, Nassim mi řekl, ať si ji nechám a já jsem mu nabídl, dobře, tak já si ji opravdu nechám, ale až zjistíme, odkud pochází, tak ji vrátíme zpátky. And since I have the skull, I must say, I'm the contrary. He brings me good luck. A od té doby, co mám tuto lebku, tak musím říct, že mám úplně opačnou zkušenost. Přináší mi štěstí.
So one day, a psychic lady, a very, very great psychic lady in Vienna, she wanted to see this skull. A psychic lady. Aha, jedna jasnovidná nebo jasnocitná žena ve Vídni chtěla tuto lepku vidět. And she said, this skull is very happy with you at this time. A řekla mi, tato lepka je ráda, že je teďka s tebou. But he would like to travel. Ale ráda by cestovala. So I brought him also to Znojmo. Tak jsem vzal sebou i do Znojma. And I had an invitation last year in May to Japan. Minulý rok v květnu jsem byl pozván do Japonska. And the organizer asked me, can you bring me some artifact? A organizátor mě požádal, abych přinesl nějaký artefakt. And I thought maybe the skull, but I had over 20 years experience with Japanese. Pomyslel jsem, že bych si tam mohl vzít tu lepku sebou, ale už jsem teda podotknul, že mám víc než 20 let zkušeností z Japonci. And they are the most awful people if it goes something without paper, without declaration. A dělají opravdu trapný problémy, když vezete sebou něco, co nemá oficiální custom clearance and so. Psané potvrzení, doklad o původu a tak dále, proslení a tak. So I asked the psychic lady, I would like to bring him to Japan, but I'm scared. Tak jsem se té jasnovidky zeptal, co mám dělat, teda bych tu lepku vzal do Japonska, ale opravdu se bojím. And she said, don't worry, he protect himself. Ona odpověděla, jen se neboj, ona se ochrání. So I brought him to Japan, and coming into Japan is no problem. Hand luggage, nothing to declare. I have it in Japan. A bylo to tak, měl jsem to v příručním zavazadle, nemám nic proclení, pustili mě, on nic neptali. But on the way out, ale po cestě zpátky. Scanner, stop, on the side, Scanner, open. Zastavte se, pojďte stranou, otevřete. What is this? Co to je? Crystal skull. Do you have the papers? No. Co to je? Rozhodně křišťálová lepka, máte k tomu nějaký původní listy, jde pár. I thought now I have a big problem. Říkám si, aha, tak bude problém. And the one guy made a telephone call. A jeden z těch mužů někam telefonoval. And the big custom officer, the top, came. A jeden z těch nadřízených, ten nejvyšší, přišel. And I gave him the program of the conference where the skull was also printed on. Dal jsem mu program konference, na kterém byla nafocená i ta lepka. He looked at the program and at the skull. Podíval se na program, prosím jsem pojďte and he said, na tu lepku. And he said, you had a conference 2 days ago in Osaka? Vy jste měli před 2 dny konferenci v Osace? I said, yes. Řekl jsem ano. He said, here you have my name card. Please, when you come again and you make a conference, please call me because I'm so much interested in these stories. Dal mi vizitku a říkal, prosím vás, já jsem tak strašně zajímavá o takovýchhle příběh, až příště přijdete do Japonska a budete mít konferenci, určitě mě informujte. And he looked at his guys and said, that's okay. And I packed the skull and I could leave the country. Podíval se na svoje podřízené a řekl, to je v pořádku, vzal jsem lepku a jel jsem domů. So he protected himself. Takže lepka se sama ochránila. Last year I had also a conference in Paris and they asked me to bring the skull and there was also ombudsman, the elders of the Mayas. V Mexiku, kam jsem také, you went in to Paris? Mexico? No, in Paris there was a conference. Aha, v Paříži byla konference, na které byl přítomen Ombudsman is the famous elders of the Mayas. Aha, který je slavným stařešinou majským. And the organizer asked me in the evening if I can show the skull to Ombudsman. A organizátoři mě požádali, jestli mohu ukázat ombudsmanovi tuto lepku. He was really shocked when he saw the skull.
Když ji viděl, byl opravdu šokován. He meditated about 10 minutes. 10 minut meditoval. And then he told me, this is one of the most important skulls. Řekl, to je jedna z těch opravdu nejdůležitějších lebek. And he is older than 10,000 years. A je starší než 10 000 let. And geologists, friends who checked the skull, told me this skull must have been very, very long time under the earth. A když ji zkoumal jeden geolog, řekl, že musela být opravdu dlouho pod zemí. So I think this skull was part of a tomb robbery. Takže si myslím, že jí někdo, že ji nějaký vykladač hrobů vynesl. And I always say, he must help me to find out where he belongs, then we bring him back, definitely. A já říkám, on říká v mužském rodě, on mi musí ukázat, kam patří, a já ho tam se zpátky donesu. Shall we make a short break? Short, no? Děláme krátkou přestávku. Because we have still a lot.